zmenšete úsečku AB v poměru 2 ku 3. Jak to udělat graficky? Opět narysujeme pomocnou čáru, je jedno, jak bude takhle nakloněná. Na tom nezáleží. Na ní naneseme 3 obloučky kružítkem s libovolným poloměrem. 3 proto, protože my máme zmenšit úsečku v poměru 2 ku 3. Ta naše teda musí mít 3 dílky a já ji budu zmenšovat na 2. Takže mi stačí, když tam narysuju 3 dílky. Získám 3 body. Tak. A já zmenšuju v poměru. Takže nejdřív spojím poslední bod té úsečky, bod B, s tím mým třetím bodem, co jsem tady získala na té pomocné čáře. A teď já ji zmenšuju v poměru 2 ku 3, to znamená, já musím najít, kde je ten druhý bod na té úsečce. Budu dělat rovnoběžky. Tady mám druhé pravítko pod tím, ono není moc vidět. Tak. Takže jedno pravítko přiložím k té čáře, co jsem si tam teď udělala, z toho posledního bodu úsečky. Druhé dám pod to, abych mohla takhle hýbat. A musím dojet do druhého bodu na té pomocné čáře, abych to zmenšila 2 ku 3. Tady dojedu do toho druhého bodu. Dělám rovnoběžku. A tady mi vznikl nový bod. Tak, původní úsečka byla tahle, AB, měla 3 dílky. Nová úsečka zmenšená je AB s čárkou, má 2 dílky, takže jsem zmenšila v poměru 2 ku 3.